odolní. Směsi ketaminu, gabaretinu a dietylamidu kyseliny Lysergo. Mimochodem, to poslední je LSD. Jsou vzdělaní. Mám prověrku na to vědět všechno, co víte vy. Jsou prověření. Charlie, chci i hned dva agenty před pokojem agenta Scotta. Zkontroluj Stiga. To na to. Jsou nedůvěřiví. Můžete mít cokoliv a koho budete chtít. Jsou nepostradatelní. Kde vaše fantazie končí, oni začínají. Chci jenom žít jako dřív. To asi nepůjde. Hranice nemožného. Od 5. února na Nova Cinema.